Čau čau. Proč si? Tak. Ne. Tak. Jsme tady. Já jsem měl takovou menší problém zase. S nahráváním, mi to nějak blbne. Ale nenatočilo se mi to. A natočí se, takže doufám, že to dnes nahrávám. Protože fakt nechci, aby mi to blblo. Tak. Právě teď natěžil jsem si spoustu uhlí a nářadí prostě na sekeru a na nůžky. A teď si tu stavím takovou menší plošinku na to, abych měl taky nějaký místo na žití. Abych tu neměl jenom tu stromovou korunu, protože ta je fakt hrozná. A asi si to tady zamaskujeme. A bude to takový rozšířený komplex, že tady nahoře bude asi zatím moje hlavní budova. Potom to tady bude asi jako taková elfíta, raz, 3, 4, takže zeď, raz, 2, 3, 4, 5. Takže tu plánuju takovou malou elfí vesnici. Což znamená, že tady bude jedna hlavní budova, druhá bude sklad, tamhle bude třeba malá farmička. I když nevím, jak tam dostanu prasata. Ano, krávy v tomhle případě. Ty asi budou dole. A takže ty doopravdy asi nejspíš budou dole. No. Takhle si uděláme takový menší slopičky. Ano. Tady to ještě spojíme. Tady. Tak musíme, asi nám nebude stačit dřevo. Si ho musíme přidělat. Teď už nám teda stačit určitě bude. Teďko, neplánuju to nějak extra velký. Je to doopravdy prostě jenom malinký. Nějaký baráček prostě jakoby na přespání. A jak víc asi se sem ani nevejde. Ale bohužel tu pořád nemám. Postel. Je špatný, buď budeme asi trávit noci. Buď budeme teda trávit noci prostě v dole, nebo fakt nevím. Já to ještě uvidím. Doufám, že se ta ale budeme moc vyspat. Nebo to tu prostě nechám, dokud nedoběhne ta blbá noc. Tak zatím to máme takhle. Ještě bych tady to trošičku poupravil. Přesně tohle jsem se bál. Že takhle by... No. A já proč já nepoužívám ten blbý shift? No není blbý, že on je dobrý v tomhle, ale... Já jsem blbý, že ho nepoužívám. Ano, a je takovou malinkou elfí. Takový malinký elfí přístřešek. No, uděláme si tohle, to prostě poklop na to, aby jsme nepřepadli. No, vypadá to, že tady máme takový menší problémek. Musím tekon dostat. To máme ale pořád. No já jsem to tam tím přece... Ale víš co, já si toho vezmu víc.
nahodíme to sem. Jestli to chceme dát ale sem, přesně takhle.